Obec Bohuslavice a její občané si užili další ročník oblíbených anenských slavností. Děláme už 16. ročník a tentokrát jsme to zase dělali s obcí dohromady a udělali jsme dvoudenní program, kdy první den byl věnovaný mladší generaci, to znamená, měli jsme tam rockové kapely, živé kapely. Letošní ročník provázelo proměnlivé počasí, ale ani občasné dešťové sprchy z oblohy neubrali hostům na dobré náladě. Jsme začali karnevalem ve sportovním areálu. A dneska a zítra se bude všechno odehrávat tady před kulturním domem a za kulturním domem, kde máme připravenou stage, kde bude spousta hudebních skupin a dalších aktivit. Do dálky voněly připravované dobroty a bylo se na co těšit i v připraveném kulturním programu. Na jevišti se prezentovali mnozí hudební účinkující a brzy se k jejich produkci přidali i diváci. My jsme tady jako měli svoji premiéru kapela Candlesouls, jsme hráli v Bohuslavicích poprvé. Je to takový projekt, kdy hrajeme vlastní skladby, takže jsme byli velice potěšeni hrát pro tolik lidí tady v Bohuslavicích a moc těšili jsme v Kravařích, že nás zase třeba potkají. Na své si zde přišli i milovníci stavebnic všeho věku. Zhotovené, vystavené kompozice byly opravdu dechberoucí. Jako každý rok i letos doprovází anenské slavnosti nějaká výstava. V minulosti to byly obrazy, fotografie a letos máme nádhernou výstavu, která se jmenuje Svět z kostek a připravil ji jeden náš spoluobčan, kterému velice děkuji, je to pan Vít Liška. A připravil obrovskou výstavu z Lega. Tato výstava nebude jenom přes anenské slavnosti, ale bude tady ještě minimálně 14 dnů v uvedených dnech, které najdete na internetových stránkách. Takže opravdu je to nevšední zážitek, neuvěřitelné množství kostek, které tady tento jeden jediný člověk má a které taky dokázal postavit. Mnohé modely byly dokonce mechanické a tak nejen děti pozorovali, jak různé dopravní prostředky projíždějí městy či krajinou, vše vyvedené do posledního miniaturního autentického detailu. Slavnosti potěšily také milovníky pouťových atrakcí, kteří je v plné sytosti využívali podle věku i dávky odvahy. Poslední den byl díky vystupujícím hostům pomyslnou hudební třešničkou na dortu. Během tentokrát slunečného počasí se představila dvojice elegantních zpěvaček, duo Kamélie a jejich elegance a šarm spolu se známými hity vnesly do publika výbornou náladu a nadšené ovace. Letošní slavnosti jsme mohli obohatit také díky dotaci z Moravskoslezského kraje na kulturní program, takže tady vystoupí duo Kamélie a Standa Hložek. Dámy neváhaly ani vstoupit mezi občany, což bylo pro mnohé originálním zážitkem setkat se s kaméliemi doslova tváří v tvář. Následně byli oceněni občané, kteří mají zásluhy v péči o obec nebo ji propagují v různých oborech za hranicemi regionu. Jako každý rok oceníme naše spoluobčany, kteří nějakým způsobem pro obec dělají, nějak se zaslouží o to, abychom se posunovali dál a dál. Poprvé se nám tady stalo, že ve 4 hodiny, vlastně po 16 letech, co to děláme, tady bylo úplně plno a na ty děvčata Kamélie se přišli podívat. Další chvíle patřily těm nejmladším a jejich animátorům, veselým klaunům. Super, jsme jedničky na jeden, jedničky na druhé a zatřeseme se. Měli jsme tady široký program i pro děti, od klaunů přes nějaké roboty, co tancovali a toto, takže myslím si, že si užili své, takže během těch dvou dnů si mohli tady pohrát a zdarma, aniž by za kolotoče cokoliv platili, mohli si tady zahrát a pobavit se. Zádička? Na pódium předstoupila další známá tvář Stanislav Hložek. Také s ním a jeho známými hity si publikum s nadšením zaspívalo. Teď tady vystupuje Standa Hložek a večer ukončíme Abou Revivalem, takže myslím si, že za ty dva dny si všichni užili to, co by chtěli a každý si tam něco našel. Je to náročná akce organizačně,
fyzicky, protože ti lidi, kteří tady prodávají, starají se o všechno, toho mají za ty 2 až 3 dny opravdu dost. Takže velice děkuji Bohuslavskému Oříšku a samozřejmě také všem pracovníkům obce, bez kterých by to v žádném případě nebylo. Musíme poděkovat Moravskoslezskému kraji, že se podílel na sponzorování této akce. Samozřejmě obci Bohuslavice a všem pracovníkům na obci, Bohuslavickému Oříšku, všem lidem, co tady toto dělali a v první řadě všichni lidi, co tady přišli, protože bez nich bych to nemělo význam. Jo? A když 2 dny tady bylo plno a lidi se bavili, tak to je prostě potěcha pro naše srdce. Jsme rádi, že jste přišli. Všude to vonilo do dálky a tyto dny ještě podpořily tu pravou prázdninovou atmosféru. Z Bohuslavic, Radana Doležilová.